Jenom jedna jediná zóna nám rozhodne, jaký loadout budeme hrát až do konce hry. Tuhle challenge mi napsal Warp do komentářů, takže Warpe, díky za challenge, i když tuhle challenge jsem podle mě taky už točil, ale myslím si, že ne v tajtý kapitole. Akorát, že vůbec. Ty jsi blbej. Takže proč si to nenatočit znovu? A máme tady hned první hru lamu, stejně jako včera, to je jaká náhoda. Ty kráso, tak to byly vteřiny. Jo, asi to dáme do té doby, dokud nedojede, ne? Jako mám docela dost času. To, když si uvědomuji, tak mám hodně času. Nebo až se rozjede, jako by to je úplně jedno, protože můj plán je takový, že já si tady koupím 3 klíče a čus. Jdem se nakoupit ty nejlepší ňaminy. Nevím, jestli jsem tohle někdy natáčel. Ale jestli jo, tak jsem možná nemohl udělat tenhle. Nemůžu to nazvat podvod, protože to asi není úplně podvod, ale tuhle fajn věcičku. Yes, protože já si třeba vezmu tohle, tohle a tohle. Jo, jdu si koupit ještě jeden klíč. Mám 9 vteřin, jakoby, nebo mám asi víc jak 9 vteřin. Já bych to dal jednu zónu a ona až dojede, takže já budu mít ještě teď dost času. No, to je pohoda, jako, to je pohoda. Ne? Kámo, já jsem ho vyzval na souboj. No to ne. Ne! Tak to budu mít aspoň trošku těžší. Kolik mám? Minutu. Kámo, já jsem to nechtěl tady až tak moc podpálit. To byl omyl. OK, rychle, musím najít něco na spamování. Aspoň čelí SMGčko. A nebo pumpu. Kámo, já chci pumpu vlastně. Já nechci asi kombatku. 40 vteřin. Nice, tohle je dobrý. Díly bych si dovolil lootit, ne? Vezmu si radši zelenou pumpu. Jeste v pohodě, tohle je v pohodě loadout. A díly ty si dovoluju. A protože to Warp nenapsal, tak si to můžu dovolit. Už konec. První zóna dojela, takže tohle je můj loadout na tady tu hru, který už nemůžu měnit. Nice. Hned jsme dostali Sniper Surplus, ideálka. Já tady půjdu vyčistit. O, to je laker. Já tady vyčistím Mega City. Ať se zbavím těch největších najťáků. To je super, protože tahle Dragon's Breath sniperka exotická nemá glint, což znamená... Au. Kde? Já jsem proskočil tady, vítám holka. Což znamená, že se neleskne ten scope. Jo, s heavy sniperkou jste tady mohli vidět, že se lesknul ten scope, když na mě mířil. Ale tahle Dragon's Breath snipa to neměla. Nevím, jestli to má teď, ale podle mě nemá, protože to přidal jenom heavy nám. Takže bychom měli být v klidu, víceméně. A headshot dává stejný damage jak v zero buildech, tak v buildech. Prostě vypnete na headshot každého oponenta, jo. Dává to za 300, takže i zero buildek je vaš. O, já mám vlastně 2 náboje. I zero buildek prostě je ten kill váš, když dáte headshot. Pokud si říkáte, proč beru kartičku, proč zabijem tady bose, tak je to z toho důvodu, abych se zbavil aspoň jedný mytický pumpy. A já přemýšlím, že to tady, no, nechám to za tuhle sniperku. Ty kráso, to je blázínek. Já si ji brát nebudu, ale vezmu si tohle a tu mytiku asi tady schovám. Jo, tady nejde stavit vlastně. To je hodně blbý. Já ji schovám sem. Doufám, že ji nikdo nenajde. Jakoby možná to je trošku nápadný, ale ne. Jako musím tady nechat dobrý ňaminy, ale tak to se dá dělat. Jo, já jsem se jenom postaral tady čistě o kartičku. Neberte to tak, že bych byl podvodník, že jsem tady vyměnil za sniperku kartičku, jo? Žádný takový. Máme hodně dobrý loadout. Teď pojďme na ostrov. Musíme eliminovat všechny na ostrově, aby jsme se prostě zbavili těch potenciálních jako najeťáků, který chodí do trezoru a pro mytický zbraně. Jakmile je schovám ty mytiky, tak si myslím, že už pak bude mít vyhráno. Dnešní kombo jsem úplně luxusně sladil, podle mě. Jdem nahoru. Není to ani dodělaný, tak to je dobrý. Nikdo tu není. Já to možná ani nebudu obsazovat.
Měl jsem všechno, jak jsem měl, ne? Zelený SMGčko a modrou pumpu. Chudák. Hásky. Ten týpek instantně Alt F4, protože mě vůbec nespechtil. On doslova dal Alt F4, podle mě odinstalovává tu hru. Protože on mě ani chvíli nespechtil, mám pocit. Chudák. Vezmu si ty goldy z toho aspoň. Aha. Ona tady byla celou dobu skovaná ve křoví. Tak jí zapálíme ten barák. GG. Tohle byl asi dobrý hráč. No, měl korunku, takže jo. Měl i slurpy. Měl mythiku? Ne, měl fialovou pumpu. Jo, ta exotická sniperka je brutálně top. Na tohle. Já si myslím, že stačí dvě rány a podpálíte celý barák a zničí se kompletně. Takže pokud budete mít tuhle exotickou Dragon's Breath sniperku, tak vždycky podpálte spodek, vršek a zničíte celý barák, na který většinou lidi lenděj. No já si tady z toho nic nemůžu vzít. Král, ale tak jako nedá se nic dělat, já si poradím s tímhle lootem. Ta sniperka mi jako dneska k tomu vítězství určitě pomůže. Já úplně feeluju, že tu hru vyhraju hned teď na první. GG. Proč přebijím, kámo, když mám surplus? Já si to neuvědomuju. Jinak mimochodem, tahle sniperka má taky dobrou výhodu v tom, že když máte ten surplus, tak střílí rychlejš než heavy sniperka. Oni to pozměnili celkem jakoby pozdě, nebo nebylo to hned. Já jsem trouba. GG. Oni to pozměnili, já nevím, třeba 2 měsíce po tom, co byl ten Sniper Surplus, tak udělali to, že vlastně buffli tímhle všechny sniperky, které nejsou heavy, což dává smysl, jo, prostě heavy sniperka by měla střílet pomalejš s tím surplusem, že tady můžete vystřelit dvakrát za sebou o něco rychlejš, nevím přesný čísla, ale jde to znát. Já si myslím, že tohle video si zaslouží like, protože jsme ho vyhráli hned na první, takže dejte like, odběr se zvonečkem, ať vám neutečou žádný nový videjka, protože už tady téměř 5 let vydáváme každý den pravidelně video. A jestli chcete podpořit moji tvorbu, tak jak jistě víte, můj kód je alkan_ anebo alkan.shop, první odkaz dole pod videem, kde najdete můj stylový limitovaný merch. Moc krát všem děkuju za podporu a pro dnešek se s vámi loučím. Mějte se krásně a vidíme se zítra. Čau, čau.